To nejlepší z internetu do dvou minut. Tento díl do dvou minut vám přináší jazyková škola Channel Crossings. Chceš sledovat filmy bez titulků, rozumět zahraničním youtuberům nebo se dobře domluvit v zahraničí? Tak studuj jeden z 12 cizích jazyků zábavnou formou. Odkaz na jazykovou školu najdete v popisu videa. Ahojte u další topový dvouminutovky, tentokrát s těma nejtěžšíma jazykama na světě, alespoň podle Organizace pro vzdělávání, vědu a kulturu UNESCO. Jako je třeba japonština se systémem písma, který patří k těm úplně nejtěžším. Japonštinou mluví kolem 130 milionů lidí, kteří používají i kombinace čínských znaků, takzvaných kanji, a dvě fonetické slabičné abecedy, hiragana a katakana. V některých případech ale používají dokonce i latinku romaji. Islandština se na čtvrté místo dostala pro svoji složitou výslovnost a gramatiku. Mimochodem, právě gramatika má spoustu výjimek a navíc archaickou slovní zásobu. Mluví pouze něco přes 300 tisíc Islandianů a dále nevelké množství nadšenců rozsetých po celém světě. Spisovná arabština se jen trochu liší od Koránu, ovšem aktivněji ovládají jen vzdělanci. Mají 13 mluvnických osob, čtení zprava doleva a malý počet samohlásek. Podoba písmen se odlišuje podle jejich umístění ve slově. Každý znak má jiný vzhled na začátku, uprostřed a na konci slova. Řečtina patří k nejstarším jazykům vůbec. Má hodně složitá pravidla, která stanovují, kdy a kam umístit přízvuk. Stačí ho totiž použít trochu jinak a můžete úplně změnit význam slova. Tohle jste možná typovali, tím nejtěžším jazykem na světě je čínština. Pro někoho to může být jen rozsypaná rýže nebo čaj, ale pro jiné léta dřiny, se kterými čínštině porozumí. Jestli si chcete přečíst čínské noviny, měli jste začít už jako děti. Později se to učí hodně špatně. Čínština má navíc 4 tóny, stoupající, klesající, rovný a polostoupavý. A správně zvolený tón může úplně změnit význam věty. Pro tentokrát je to všechno. Tak jaký jazyk byste chtěli umět vy? Napište do komentáře, přidejte like a u další topový dvouminutovky zase brzy. Adios amigos, čus!